Milé dámy, vítejte ve Spa Ceylon. Rozmazlovat se u nás můžete od hlavy až po paty. Denní i noční rutina, šampony, kondicionéry i oleje na vlasy, vůně do bytu, šatníku nebo auta. Tady je náš slon pro štěstí. A co dál? Svíčky, vonné tyčinky a úžasné parfémy. A tady jsou naše nejoblíbenější kolekce, prosím. Destres proti stresu, Peace pro celkovou harmonii a Neroli Jasmin, jako by léto nikdy neodešlo. Pozor, to je naše Dianka, bez ní to tady zkrátka nejde. Zatím bude trochu tajemná. A teď už hlavní hvězda našeho filmu, paní Evženie, majitelka společnosti Spa Ceylon. Evženie miluje svoji práci, velmi často si povídá se zákazníky a těší se na Vánoce. Je to tak, už brzy můžete nakupovat z naší vánoční kolekce a k nákupům budou i dárky pro vás. A proč? Protože si je prostě zasloužíte. Těšíme se na vás, vaše Spa Ceylon.